kapitola 6, prázdný trojuhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Spočítej pyramidy, ale ty jsou nějaké děravé matýsku. Jak pak to máme dělat? Čáry, má fuk. Znova zadání, spočítej a napiš. Teďka kouzelná hůlka a tuška nám poradí. Jedna a 2 rovná se 3. Ten výsledek je na těch cihličkách nad nimi. Aha. 2 a něco musí dát dohromady 3 a ta jednička se mi tam hodí. 2 a 1 rovná se 3. Už tomu rozumím. Tak jdeme na to. Takže 1 a 2 rovná se 3. 2 a něco se má rovnat 3. Takže 2. A kolik chybí do 3? A jedna, ano, trojku mohu rozložit na dvě a jedna. A jak to bude tady? Tady dvojka něco a jedna. Co dá dohromady dvě? No přece jedna a jedna dá dohromady dvě. No a tady to zkontrolujeme, jestli sem patří opravdu ta čtyřka. Jedna a tři rovná se čtyři. No, zvládli jsme to. Tak a teďka záleží na vás, jestli to taky takhle dokážete.